Kolem roku 2000 před naším letopočtem končí doba kamenná a přichází nový věk, doba bronzová. Poprvé se v Čechách začíná objevovat práce z kovy, především se slitinou mědi a cínu, tedy bronzem. Zprvu sloužil k výrobě zbraní, nástrojů i šperků. S tímto objevem přichází i společenské změny, rodí se první elity. Ti, kdo ovládali metalurgii a obchod s cennými surovinami, získali moc nad ostatními. Vznikají tak první náčelnické vrstvy, které ovládají nejen bojovníky, ale i řemeslníky a obchodníky. Archeologické nálezy z této doby ukazují, že už tehdy existoval rozsáhlý obchodní systém. Bronz se k nám dostával z Alp a Británie, zatímco české země vyvážely jantar a kožešiny. Zvlášť důležitá byla měď, která se těžila na Slovensku, v Alpách a na Balkáně, a cín, jenž byl vzácnější a musel se dovážet až z oblasti dnešní Anglie. Bronzová technologie znamenala nejen nové materiály, ale také specializaci. Kovotilci se stávali vysoce ceněnými členy společnosti, protože výroba bronzových předmětů nebyla jednoduchá. Znalost správných poměrů kovů a umění jejich tavení znamenala, že metalurgie byla dlouho výsadou úzké vrstvy odborníků. Právě jejich postavení vedlo ke vzniku prvních bohatých komunit, které se soustředily kolem nalezišť kovů a důležitých obchodních cest. S příchodem bronzu se mění i způsob života. Lidé začínají stavět větší sídla a první opevněné osady. Tato osídlení se nacházela na strategických místech, poblíž řek a obchodních cest. Některé z nich se staly centry řemesel a obchodů, což vedlo ke vzniku prvních centralizovaných komunit. S rostoucím bohatstvím přišly i složitější pohřební rituály. Bohatí bojovníci jsou pohřbíváni s meči a ozdobami, aby si uchovali svou moc i v posmrtném životě. Kolem roku 1200 před naším letopočtem se začínají objevovat mohylové hroby, často bohatě vybavené bronzovými artefakty. Největší pohřebiště z této doby se nachází například v Libyši u Neratovic nebo v Radovesicích na severu Čech. Archeologové zde našli nejen bohatě zdobené meče, ale i vzácné importované předměty, které dokazují rozsáhlý obchodní kontakt s okolními kulturami. Bronzová elita nebyla jen vojensky silná, ale také politicky vlivná. Nejvýznamnější jedinci byli pohřbíváni s kompletní výzbrojí a honosnými ozdobami, zatímco běžní lidé měli jednoduché hroby nebo byli spalováni na pohřebních hranicích. Tato hierarchizace společnosti naznačuje, že už v době bronzové se vytvářela první představa o vládnoucích třídách. Osady se postupně rozrůstaly, ale většina lidí stále žila v malých vesnicích tvořených dlouhými dřevěnými domy. Hlavním materiálem pro stavby bylo dřevo, hlína a rákos. Právě v této době se začínají objevovat první hradiště, která sloužila nejen jako opevněná sídla, ale i jako obchodní a správní centra. Kolem roku 800 před naším letopočtem začíná v Čechách nová éra, doba železná. Železo bylo tvrdší a dostupnější než bronz, což vedlo k dalším technologickým pokrokům. Díky železu se zlepšily zbraně, nástroje i zemědělské vybavení, což umožnilo efektivnější hospodaření. Právě v této době přichází na naše území noví obyvatelé, Keltové, konkrétně kmen Bojů, kteří dali Čechám jejich latinské jméno Boiohaeum, tedy země bojů. Keltský kmen Bojů zde žil přibližně od 5. století před naším letopočtem až do 1. století před naším letopočtem, kdy byl postupně vytlačen germánskými kmeny. Jejich kultura byla velmi vyspělá, ovládali hrnčířství, stavili první opida a razili vlastní mince. Příchod Keltů byl jedním z nejzásadnějších momentů pravěké historie Čech. Přinesli nejen železo, ale i propracovaný systém městských opevnění. Opida. Byli zdatnými válečníky, jejich meče a štíty patřily k nejlepším v Evropě. Zároveň měli bohaté duchovní tradice, uctívali množství bohů a praktikovali složité náboženské rituály. Důležité bylo i zemědělství. Keltové zdokonalili pěstování obilí a chov dobytka. Poprvé se v Čechách objevují železné pluhy, které zvyšují produktivitu a umožňují obdělávání větších ploch. Keltové nebudovali jen vesnice. Jejich hlavní sídla, takzvaná opida, byla prvními skutečnými městy na našem území. Měla mohutná opevnění, kamenné hradby a fungovala jako obchodní centra i sídla elit. Obyvatelé Opit byli nejen zemědělci a bojovníci, ale i řemeslníci, obchodníci a duchovní. Opida byla pečlivě plánována.
Hlavní ulice vedly k bránám, tržiště se nacházela v centru a obranné valy chránily obyvatele před nájezdníky. Mezi nejvýznamnější oppida v Čechách patřily Stradonice, Záviсть u Prahy nebo Třísov u Českého Krumlova. Oppidum Stradonice bylo jedno z nejvýznamnějších keltských sídel v Čechách. Bylo obehnáno mohutnými hradbami a v jeho okolí se našly tisíce keltských mincí, zbraní a šperků. Keltské mince se razily podle řeckých a římských vzorů, ale často nesly unikátní motivy. Například stylizované hlavy bohů, zvířata nebo symboly připomínající slunce. Oppida nebyla jen sídly moci, ale i centry kultury a inovací. Keltové byli skvělými řemeslníky, ovládali tkalcovství, kovolitectví a hrnčířství. Právě v Oppidech se rozvíjelo první organizované řemeslné zázemí, kde vznikaly luxusní šperky, nádoby i zbraně. Díky blízkosti římského impéria se některá Oppida stala centry dálkového obchodu. Archeologové zde objevili římské skleněné nádoby, bronzové lampy nebo amfory na víno, což ukazuje, že Keltové byli součástí rozsáhlé evropské sítě výměny zboží. Keltská kultura nebyla jen o válce a řemeslech. Byla hluboce spojena s přírodou a duchovnem. Keltští druidové byli nejen kněžími, ale i učenci a soudci. Jejich znalosti se předávaly ústně po generace a zahrnovaly astronomii, léčitelství i právo. Keltové uctívali posvátné háje, prameny a stromy a věřili v cyklus života a smrti. Často prováděli rituální oběti, což dokazují archeologické nálezy v mokřadech a řekách. V českých řekách bylo nalezeno množství keltských zbraní a šperků, které byly pravděpodobně obětovány bohům. Každodenní život Keltů byl pestrý. Muži nosili kalhoty a tuniky, ženy dlouhé šaty zdobené sponami a náramky. Byli mistři ve zpracování vlny a lnu. Jejich oděvy byly často vzorované a barevné přírodními barvivy. Kromě duchovna a řemesel si Keltové užívali i hostiny. Pili kvašené nápoje z medu a obilí, hodovali na pečeném mase a sýrech a milovali hudbu. Hráli na rohy, harfy i bubny, zpívali epické písně o hrdinech a bozích. Keltové v Čechách nezůstaly navždy. Kolem roku 50 před naším letopočtem začínají být postupně vytlačováni germánskými kmeny Markomanů. Ti přicházeli ze severu a přinášeli nový vojenský styl. Jejich těžko odění bojovníci s dlouhými meči a oválnými štíty se ukázali být silnějšími než keltské válečné skupiny. Oppida jsou opuštěna, keltská kultura se vytrácí a s ní i éra, která trvala více než 5 století. Svůj odkaz však Keltové zanechali v krajině, jazyce i archeologických nálezech, které nám dodnes vyprávějí příběh jejich civilizace. Markomani, kteří ovládli české území, byli součástí většího pohybu germánských kmenů směrem na jih. Založili vlastní říši pod vedením krále Marobuda, který vybudoval silný stát, jenž měl respekt i u samotných Římanů. Keltské oppidum Záviсть bylo pravděpodobně vypáleno v průběhu germánského vpádu, ale některá menší osídlení existovala ještě desítky let. Zbytky keltské populace se pravděpodobně smísily s Germány a později se Slovany, kteří přišli o několik století později. Doba bronzová a železná byla obdobím velkých změn. Prvních králů, prvních měst a prvních válek. A i když Keltové nakonec zmizeli, jejich stopy zůstávají dodnes ukryté v české zemi.